dolní oblast je kulturní památka. Obrovský komplex industriální. Něco, co přestalo žít někdy v roce 1991, 2, 3, tak nějak to opustili lidi. Poslední odpych Vysoký Pece, vlastně opouštění strategie strojírenského a těžkého průmyslu. Že jo? To, co se v západní Evropě udělalo zhruba před 10 lety, my jsme dohnali během krátké doby takovým docela možná až neuváženým rozhodnutím vlády. Na jedné straně bylo jasné, že není možné nechat těžký průmysl uprostřed města, na druhé straně vzdát se něčeho, na čem bylo vybudované hospodářství České republiky od Doprakouska, Uherska, dokonce ještě trošku díl, protože ta strojírenská tradice, která v českých zemích a na Moravě byla vždycky prostě nějakým způsobem silně kódovaná, silně zakořeněná, tak najednou byla rázem přetržená. No tak zůstaly nějaké obrovské aparatury huťařské, zůstalo cosi, co se prohlásilo za národní kulturní památku a bezmála se to stalo památkou UNESCO. Vlastně, jak s tím naložit? Oblast, která vlastně není nikterak napojená na město, oblast, do které vede jedna silnice, ruská třída, která nakonec skončila v bráně jednoho průmyslového areálu bez propojení s městem, bez jakýkoliv návaznosti na inženýrskou strukturu, prostě kam odkanalizovávat tyhle ty věci, protože průmyslová čistírna odpadních vod nemůže sloužit automaticky pro civilní provozování a tak dále a tak dále. Prostě neskutečná řada problémů. Takový ten první nápad památkářský, aby z toho byl skanzen průmyslový, metoda posledního dne, prostě jak dělníci odejdou ze šichty, tak všechno zůstane nehnutý, jak odloží rukavice, helmy, montérky, boty. Jak dlouho je to udržitelný stav, že jo? Do té doby, než to začne hnít a než to začne zapáchat a než se to začne rozkládat i rozkrádat. Nicméně velký nadšení v tomhletom smyslu té památkářské obce, ale pro někoho, kdo se stane vlastně s odpovědným provozovatelem a majitelem takovýhle takzvaný památky, něco neudržitelného, nepředstavitelného z hlediska přísunu peněz, z hlediska provozování, z hlediska bezpečnosti lidí, kteří do toho mají přijít. Vlastně neřešitelná situace, takže pochopitelně došlo k tomu, že majitel, který má tu zodpovědnost, který to nechce sešrotovat, tak si musel nutně lámat hlavu nad tím, co s tím udělat. Já jsem teda opravdu do toho hned šel s tou myšlenkou, že ten areál, jestli má přežít, jestli má být pro rozvoj města nějakou důležitou součástí, tak se musí s tím městem asimilovat, musí se s tím městem integrovat. Takže úplně první věci byly, jak přivést silnice, jak propojit historické město s tou letou oblastí, jak přeskočit všechny ty území, které kdysi byly člověku nepřístupné podél Ostravice, pokusit se spojit město Vítkovice s městem Ostravo. A teď si vlastně říct, co to je ta památka industriální architektury. Jestli člověka bude bavit navštívit to podruhý, jaký funkce do těch tun železa vložit.
A nakonec jsme dospěli k závěru, že skutečně by bylo dobré, kdyby se z toho železného města stal železný skelet pro vestavbu normálního života s minimem těch nedělních výletových aktivit. Dá do toho zase funkce, které budou stejně vážné, jako byla ta těžká práce. Ale řekněme už na úrovni nějaký přidané hodnoty myšlenkový, vzdělávání a tyhle ty všechny věci. Takže jsme začali přemýšlet o vzdělávacích programech, o univerzitách, o přitažení tisíců lidí, kteří by chtěli se poučit, kteří by se chtěli prostě v tomhletom prostředí potkat právě s tou chytrostí světa techniky. Jak pasivně, tak aktivně, ale hlavně teda aktivně. To znamená, že koukání jenom na ty věci by neměla být dominantní složka věci, ale nějaká interaktivní účast při tom procesu poznávání by měla být prvořada. Řeklo se, že využijeme všech stavebních substancí, které se v tom území nacházejí a které jdou proměnit pro civilní využití. Takže první na snadě bylo využití obrovského plynojemu, který má průměr 72 metrů a vysoké 30 metrů pro umístění nějakého kongresového, konferenčního, vzdělávacího prostoru. Ten plynojem je založený na tom, že proti sobě pracují dvě části. Jedna, která se pohybuje, zanořuje se do nějaké vodní hladiny a ta vodní hladina zamezuje úniku toho plynu. Samozřejmě, jakmile ten plyn přestal být do toho plynojemu dodávaný, tak ta horní část prostě do té spodní zapadla, voda se vypustila a ta věc sice vypadá zajímavě, ale vypadá tak trochu jako zdechle, umřele, vypadá prostě bez života. Myslím, že jsme se s panem majitelem, s panem Světlíkem začali snadno domlouvat, když jsme si řekli, ta věc nemůže vypadat zemdlele, prostě musíme ten plynojem nadechnout a v ten okamžik, která pravděpodobně nastane, nějaký zase okamžik obratu, jako ze dna propasti někam nahoru. Tak tuhle myšlenku, když jsme si řekli, myslím oba, že chceme splnit, a to je obrazně řečeno teďkon už o všem, co děláme, že chceme křísit vlastně ty mrtvé věci k životu. Musím říct, že v tomhletom případě výborně zafungovali i památkáři, protože najednou pochopili, že možná jakoby vrácení těm věcem toho života, že je lepší cesta, než ponechání toho stavu destrukce. No a začalo se nám vzájemně opravdu jako dobře spolupracovat. Už i památkáři přestali tak přísně sledovat ty dřívější obavy, že když se zbavíme nějaký součástky, nějaký roury nebo nějakého elementu, který té nové funkci překáží, takže možná se nezničí podstata, protože podstata je podle mýho názoru uchovaná úplně jinde, než jenom v té pouhé materii. Ta podstata je prostě uchovávaná v nějaké stopě kontinuálního přenosu jednoho intelektuálního vkladu, který se nebo nějaké dovednosti, která se přemění v dovednost druhou, nebo prostě povýší se ta hodnota. A na tom povyšování těch hodnot si myslím, že hodně taky leží odpovědnost uchovávání té paměti. Čili když ten tok jako přenášení těch té paměti je plynulej, tak se možná uchovává podstata památky daleko silněji, než když se uchovává jenom ta pouhá materie bez toho kontextu takového jako logického a přirozeného.
Vlastně ten starý historický komplex se dá říct, že začíná zámečkem, nebo ono se říká Rothschildův zámeček, ale není to úplně přesný, Rothschild tam nikdy nebydlel, byla to prostě správní vila nebo prostě takový skutečně zámeček se zámeckou zahradou. Potom někdy, já myslím, že po druhé světové válce byl postavený objekt generálního ředitelství, zase docela ve správné logice toho stavění, protože zámeček už byl málo na ten velký aparát správní a pořád ve stejné ose se dá vlastně sledovat ten technologický areál. Vždycky v ose byl plynojem, na kterém byl ciferník, který ukazoval stav plynu v plynojemu. Vysoká pec číslo 1, to je nejstarší vysoká pec v té oblasti. A potom vysoká pec 4 a 6, který teďkon uvažujeme zatím strašně objemově, že budou využitý k tomu, aby se k ním dostavěly budovy univerzit. Chce se, aby tam byly univerzity všeho druhu, jak pro technické vzdělávání, tak pro humanitní vědy. První etapa všech těch projektů vlastně spočívá v programu čerpání evropských peněz strukturálních fondů na záchranu památek národních a eventuálně UNESCO. A v rámci této první etapy se uvádí do nějakého životaschopného stavu právě ten plynojem, první vysoká pec, ze který se stává vlastně takový jako monstrum, kde se bude demonstrovat, jak se tavilo železo, že jo. A potom ty úžasné technologické soubory, které byly vymyšleny už někdy v 19. století, ten proces stavby železné rudy, kopání uhlí, prostě ten jedinečný tok, který byl téměř technologicky dokonalý, který vlastně využíval i chytrosti třeba konfigurace terénu. Potom jsou tady technologické aparatury, ta energetická ústředna, kde se vyráběl spalováním vysokopecního plynu vzduch, který se ohříval cestou a vháněl se do vysokých pecí a ten vzduch zase podporoval hoření a tu tavbu železa. A na konci toho všeho vzniká takovej docela velký objekt, kterýmu říkají Science Learning Centrum, takovej objekt výstavního charakteru, ve kterém se mají předvádět poznatky vědy a techniky interaktivním způsobem. A ten objekt toho learning centra navazuje potom na takový industriální park, když říkám park, tak myslím teda kus přírody. Tady to vidíme, který bude lemovat jednu z příjezdových cest do dolní oblasti. No a takhle krásně to dokážou zobrazit programy firmy Němeček. Samozřejmě, že v takovémhle prostředí, kde skutečně prioritu měl tok materiálu a nikoliv tok lidí, že jo? Lidi museli sloužit toku materiálu, tak tenhle ten areál přetransformovat do normálního lidského světa, který člověk umí užívat, to je prostě úplně jiný úhel pohledu. Že? Přeměnit tuhle tu strukturu strojírenskou, aby člověku byla příjemná, je opravdu něco jiného. Je to nezvyklý vlastně pro běžnou práci architekta, protože je taky potřeba, když člověk zaujme ten postoj, tak se musí zbavit i toho romantického pohledu na ty věci. Ty památky industriální architektury člověka oslovují svojí fascinující romantičností, která je našim duším nějakým způsobem blízká. A je tady pořád ta otázka, jestli to vydrží, jo? Jestli to v té civilizaci vydrží obdivovat tu jakoby tu destrukci, tu opuštěnost, tu ztrátu identity té věci, jo. A přes tohle to přejít není lehký proces teda.
ten komplex docela dobře dokáže obohatit současný městský urbanismus. Tam je prostě taková zakletá dimenze, která je v tom areálu hotová a kterou je potřeba k tomu městu nějak jako přišpendit, přišít, připojit. A může z ní to město hodně čerpat. Stojí hodně za to si ji uvědomovat a dává taky člověku radost z té práce, jo? Že to, co by prostě se nedalo vyprojektovat, protože by to stálo příliš peněz, protože je to třeba i věc jako zbytečně velkého měřítka, který bychom třeba nepotřebovali pro realizaci nějaké novostavby, tak to tady máme k dispozici. Můžeme to použít a nesmíme to ale promrhat. To je věc, která se nachází jednak v těch stavbách a tohle je s prostorama venkovníma. Je víc prostoru, než by ochotně třeba dalo město k dispozici. To je vzácné. Vždycky to byl jeden člověk, který ovlivňoval v případě Vítkovic celé město. Ať to byly už v tom 19. století ty Rothschildové, jedna rodina, která ovlivnila život a chod celého města, celého regionu. Jejich vrcholový manažer Paul Kupelwieser stavěl celý ten areál, nejenom ten, kterým se teď zabýváme, ale celé to město Vítkovice. On vymyslel určitou síť, podle které se to město stavělo. To nebyl výmysl Kupelwiesera, to byl výmysl všech zakladatelů města, že jo? Prostě nějaká mřížka, která byla postupem času naplňovaná tak, aby ten otec zakladatel toho města klidně mohl zemřít a ono se pokračovalo v duchu vlastně těch jednoduchých geometrických zásad. Tak to ten Kupelwieser vymyslel taky. On myslel prostě sítě, která zhruba, ale s velkou pravděpodobností se pohybovala v rastru 125x125 metrů. Podle tyhle sítě postavil jak ty obytné soubory, tak postavil nemocnice, tak dokonce ty inženýři, kteří plánovali potom stavby těch továren, tak se tyhle sítě taky drželi. Oni nevěděli vlastně ani, že to je ta síť. Oni prostě jenom protahovali ulice, oni jenom prostě logicky už, jo, a někde potřebovali, že tam byla nějaký koleje třeba vedli, tak uhnuli, ale to jsou přesně ty chyby, které potom dávají tomu městu takovýto kouzlo. No, prostě chyba, ten omyl, to jsou strašně pak důležité věci, které v poetice toho města hrajou hrozně důležitou roli. Takže já myslím, že je hrozně dobrý vždycky vědět o těch rastrech, ale vědět taky, kdy je možný se na ně prostě vybodnout a porušit je. A my jsme vlastně po těch docela hodně letech, kdy ten rastr upadnul v zapomnění, tak jsme ho rekonstruovali. Ukázalo se, že i pro současného majitele ta mřížka taky není špatná pomůcka, protože podle těchto principů se dá i finančně plánovat, nejenom stavět. Vítkovice mají vlastníka, který je velmi uvážlivý člověk, který se zajímá právě o tyhle ty problémy, co bude s tím světem techniky, jak ta likvidace může mít dopad vlastně i na naše životy, že není dobře opustit tyhle ty disciplíny technické, tak se strašně snaží udělat všechno pro to, aby mohli být nějakým způsobem alespoň oživený, ne-li úplně vzkříšený.
do toho projektu bude zapojeno řada architektů. Už teď tam pracuje Zdeněk Fránek, pracuje tam Lacko Titlbach, Alt teda. Budou pracovat určitě další a další, ale pravděpodobně nějakého sjednocujícího ducha bude potřeba tomu ještě dávat. Prostě ať už to bude pan Světlík nebo já, že mu třeba budu něco radit a on to poslechne nebo neposlechne. Tak jestli ten směr je správný, tak si myslím, že je potřeba tuhle tu kolej nějak zachovat a udržet ten směr pohybu. Já věřím, že je docela správný. Nebo prostě, kdybych nevěřil, tak bych to nemohl dělat. Dokonce věřím hodně. To fakt můžu říct. No. A taky hodně pochybuju. Ale z těch pochybností mě nakonec přece jenom vychází, že prostě jako ne, zatím jsme nenaplánovali žádný zrůdnosti.